Dobrý den, opět vás tady vítám. V dnešním videu se podívám na skřínku se šuplíkama. Ta je trošičku speciální s tím, že má vzadu tajnou přihrádku nebo zdvojenou stěnu pro ukrývání různých drobností, dokumentů, peněz, čokolády před dětma. A během videa se podíváme na to, že vyrobit takovou skřínku není úplně problém, když nemáte extra velké vybavení. Tím narážím na to, že občas u některých výrobků, který dělám, tak máte komentáře s tím, že pokud máte vybavení za nechcete velký peníze, takže to prostě není reálný. Takže dneska se podívám na výrobu za pomoci svrtávacího přípravku. Řeknu vám určitý zase tipy a triky, čím vlastně si ulehčíte práci nebo čím můžete nahradit ty další věci, které se vlastně týká třeba spojování korpusů k šuplíkům a tak dále a tak dále. Tak jako uvidíte, že stačí mít dláto a některé věci jdou bez problémů vydlabat, místo třeba frézování. Skřínku jsem vyráběl za pomoci svrtávacího přípravku Crackjig 700. Vy, co mě sledujete, tak víte, že jsem používal před chozích videích, už to používám několik let, tamhle Crackjig 5. Teď jsem dostal možnost odkoušet 700. Určitě si dostaneme i k recenzi. První dojmy zatím pozitivní, ale k tomu se dostaneme zase během nějakých z následujících videí, jak vlastně celý přípravek funguje a jestli svým způsobem za to zase stojí nebo nestojí. Ale jak už jsem říkal, to časem. Taky během videa vidíte to, že ze dvou zakoupených barev byla jedna úplně jinak, než byla značená, a to už jak na samotném líčku, tak i na samotném spodku. Prostě ta rálka, která měla v tom být, barálka znamená ta barva vlastně, který obsahuje vnitřek ten sprej, tak ten barevný odstín, tak ta barva, která tam měla být, tam prostě nebyla. Byla tak lehce lososový, lehce růžový. Moji reakce uvidíte během videa, jak jsem nevěřícně koukal na ten sprej, ale vzal jsem se, dokončil jsem to. Naštěstí druhá barva už byla v pohodě, takže ještě znovu vyrazit pro další barvu a dokoupit, aby už to krytí bylo dokonalý. Ale to je na začátek všechno, tak nezbývá, než se pohodlně usadit, lehnout, stahat, zase jako vždycky na vás. A jdeme na to. Celá komoda bude ze smrkové spárovky, s tím, že to byla celkem velká spotřeba materiálů. Celou tuhle desku, kterou vidíte, byla 28, 28 mm a potom byla 18 mm spárovka. Tak co se týče té 18, ta vlastně byla spotřebovaná celá. A co se týče té tlustější, tak ta byla vlastně na ten kraj, na tu hranu toho korpusu, jak teďka vidíte. Spotřeba, jak už jsem říkal, byla veliká, padlo tam 5 metrů čtverečních spárovky, není to úplně málo, ale prostě v tom stylu, jakým jsem to chtěl mít, tak to bylo potřeba. Svrtávací přípravek, za mě prostě jednoduchá záležitost, pokud není možnost vlastně používat větší stroje nebo člověk ani nechce, nepotřebuje to, vlastně pro nějaký hobby použití, naprosto dostačující. Samozřejmě všechno má své omezení, ale za mě není problém. Tímhle způsobem si vždycky označím hranu, vlastně kde končí samotná deska, abych nenášel lepidla víc, než je potřeba, a pak jsem zase nemusel čistit. Takový trik, drobnost, ale zase to usnadní další postup při práci. Takže namažu lepidlem, dá se dělat i rozebírací ty spoje, tak už jsem dělal jednu polici pro mladýho do pokoje, kam vlastně to nešlo přestěhovat, takže na to je ideální. Takže namažu, stahnu sérkou, chytím prvním vrutem, druhým a pak si vlastně můžu doladit ten prohyb té spárovky, protože jakmile máte spárovku doma, vždycky se prohne, to je prostě taková klasika. Asi největší v fotovkách zářez byla ta ozdobná hrana, to už samozřejmě úplně pro domácí použití není, ale já jsem prostě měl něco v hlavě a tak jsem chtěl dotáhnout do konce, takže profrézovaná velká část latě a pak malou zase s takovou frézou jsem dodělal vlastně ty okrasní kraje, aby to prostě vypadalo tak, jak jsem měl v té kedlubně. Tady vidíte, jak už jsem říkal, že spárovka byla prohnutá. Vidíte, že i tady ty části prostě prohlí jsou, ale tak už to u spárovky prostě je. Bylo to si říznutý pod 45 stupněma. Dá se natlouct různými způsoby. Pokud nemáte hlavu, můžete do toho mydlit jak hluchý dovrat. Pokud máte hlavu, můžete takhle 2 svěrky a postupně vlastně dotahujete a zandáváte ten vnitřek do toho korpusu. Poličky byly zafrézovaný, vlastně zase nasunutý.
do celého toho systému. Byla to taková pakárna, dalo by se to samozřejmě dělat i tím svrtávacím přípravkem, ale já jsem to prostě chtěl trošku udělat jinak, aby to mělo, prostě aby to vypadalo tak, jak jsem měl představy. Lehký přípravek, aby fréska jezdila rovně a ve stejných místech, pak dodlábnout ještě látičkama, aby bylo začištěno. Říznout přesně prkínko, opět spárovčičku a vložit dovnitř. Tohle je vždycky kritický v úzovkách lehce, takže to mám zase trik. Já si strhnu čelní vlastně a ty boční hrany, aby tam vlastně šlo. To je klasický oblíček ruční. Je to nikdy na škodu, není potřeba pokaždý používat elektrický oblíky, frésky. Takže si strhnu hrany, ty přední si strhnu kvůli tomu, aby vlastně nedrápal do rukou samozřejmě. A strhnu si i ty boční, který zajíždí do té profrézované drážky. Protože je to důležitý, že to nemí takový odpor a bude tam snáš. Tady vidíte část korpusu hotovou a šlo se vlastně na ten spodek, což byla ta velká lať prořízlá nebo profrézovaná, a která zase byla naspojovaná na svrtávací přípravek, slepený všechno, aby to prostě drželo. Moc se skřínka nezdá, ale ona má celkem dost kilo, takže to bylo potřeba pořádně pojistit. Nařezání čelních šuplíčků, čel od šuplíků a zase tomu udělat okrasní hrany. Tentokrát taková stopková fréza, vlastně takový malý miminko oproti té velký, kterou se dělal ta vnější hrana. Takový lehký zádlap. Oběc vlastně všechny strany. Aby to vypadalo trošku kulturně. Naznačený střed od druhou kruhu. Ta dírka, která tam je vrtaná, vlastně bude dírka potom na samotnou uchytku pro daný šuplíček. Jak už jsem říkal, něco je potřeba místo frézování jsem prostě použil dlátko a prostě se tomu chvilku věnovat. Bylo to krát 8, tak šuplíčku je 8, takže i tady tím stylem se dá udělat trošičku jiný zad šuplíků, aby nebyly tak plochý a dostalo to za mě aspoň trošku větší rozměr a vypadalo to trošku jinak. Samozřejmě všechno potřeba vždycky přebrousit. A tady byl vlastně první pohled na hotovou skřínku, jak by mohla teoreticky vypadat. Co se týče samotných šuplíků, byly prostě napinkaný na hřebíčky ze sponkovačky. Když jsem ještě neměl sponkovačku, dělal jsem to kovářskýma hřebíkama, taky to jde. Co nejsnažší cesta odporu na rovinu. Jak už jsem říkal, prostě je to rychlý výrobek, rychlá skřínka, takže teď tím způsobem lze si pomoci. Kde byly nějaké dírky, tak samozřejmě vytmelit, tmelem na dřevo a zase přebrousit, aby to bylo čistý před samotným prvním nátěrem. A v tomhle případě je to základní nátěr na vodní bázi, používám vodní na vodní bázi, nemám s tím problém, vlastně za mě to funguje bez problémů, takže na vodní bázi. Pak přebrousit opět před samotným lakem ve spreji. Zadní stěna, to je vlastně první stěna a pak tam je zdvojená stěna, která vlastně tohle nebude vidět, tohle je nepohledová část, pokud nebudete hledat vzadu teda čokoládu, peníze nebo nějaké dokumenty, jak už jsem říkal. Zase snadným způsobem přichytit a je to vyřešený. Opět trik, když se montují šuplíky, aby vám vyšly ty čela. Sadím šuplíček, lehce ho podložím, tak, aby nedřel vlastně o tu spodní část. Myslím to čelo, on ten šuplík samozřejmě bude dřít vždycky, protože je tam položený na té polici logicky, ale zase chtěl jsem to na nějakou patinu, předtím jsem důmal, že to vlastně budu patinovat, vykašlal jsem se na to, protože jsem používal poprvé křídovou barvu ve spreji, takže ta patina tam přijde časem sama. Dát lepidlo, odložit vlastně to čelo toho šuplíku a jedním vrutem ve středu tam, kde vlastně potom bude dírka pro samotnou úchytku, to přitáhnu. Po přitažení to vyndám
a vlastně nechám zaschnout. Vytahuji to z toho důvodu, kdyby náhodou z toho vyteklo lepidlo, aby se vám to nechytilo. Tady jsem zkoušel tu super modrou barvu křídovou. Jak vidíte, úplně modrý to není. Tak teďka přichází, ano, koukám na ralku ze spoda, koukám na toho. Tohle je modrá barva, takže to bylo strašně super. Když vám takhle v sobotu večer zjistíte, že nemáte barvu, takže paráda. Ale vyřešilo se. Namotat úchytky. Původně jsem je chtěl vyrobit, ale na to nebyl úplně čas a ještě na to venku počasí, aby tam člověk seděl a svářel úchytky, takže třeba příště u dalšího projektu budu vyrábět třeba i úchytky. Namontovat. Vložit do skřínky. A za chvilku vidíte finále. Ještě vám ukážu jeden trik. Určitě si někdo řekl, že jsem to stříkal, že tam byly vložené šuplíky. Opět důvod jednoduchý. Tady uvidíte, když je vložený šuplík a nepřeženete to s množstvím barvy, aby vám tam nezaschla. Jak máte čistou, krásnou hranu, za mě to je dokonalý, nemusím to nějak oblepovat. Opět další drobnost, ale zase strašně to pomůže a zkrátí ten čas té výroby. Tady máme celý finále. Jak jsem říkal, křídová barva, je to taková zvláštní, hrubá, jsem zvědavý, jak se bude udržovat, jestli na tom nebude držet prach a tak dále, ale to se ukáže časem. Ať se podívám na tu tajnou komůrku, tajnou místnost s dvojnou stěnu, která vlastně slouží pro již popsané ukládání dokumentů, peněz a po případě sladkostí. Tak to byla veškerá hotovost, kterou moje kapsy a účet obsahuje, takže veškerý financování teďka schodný v zadní části skřínky s poslední čokoládou a dokumentama, o kterých mluvit nebudu samozřejmě. Ještě zepředu uvidíte vlastně, že jak je ta zdvojená stěna, tak i když se vydají šuplíky, není tam nic vidět. Konec konců už to úplně tajná stěna není, už to všichni viděli, ale spíš zase takový tip, trik, jak lze využít zadní stěnu od skřínky. Jako vždycky doufám, že se video líbilo. Doufám, že asi někomu třeba pomohlo nebo někam postrčilo, abys něco vyrobil. Jako vždycky platí odkazy pod videem, jak už na samotný svrtávací přípravek, tak i na další věci. A nezbývá než se rozloučit, poděkovat za váš čas a sledování a u další videa se s vámi. Mějte se hezky.